Čau, to všichni víte u mého prvního vlogu na YouTube. Takže první věc, co udělám bude, že si udělám skincare a make-up. No, to je první věc, skincare, aloe vera, růžová voda, jak vždy. Sledujete na TikToku, tak už jste tento produkt viděli. Další Hello Good Stuff Toner. No, dneska vlastně budu mít takový hodně lehký, jakoby glowy make-up. No, Essence Sweet Filter Glow Booster. A nedám to až tolik, možná to vypadá. Dneska jsem dala trochu víc, no, ale jakoby nevadí. Vezmu si ten štětec. Já ho mám už trošku takový špinavý, ale to je jedno, protože se nechci mít momentálně. Já mám zrcadlo tady, takže jenom abyste viděli, jakoby, kam se dívám. A ono to dělá celkem hezký jako povrch. Já se opevím, protože tady bude hrozné světlo. Sorry za to světlo, protože já vypadám třeba jinak v realitě než na kameře. Jo, dneska Light Rose Concealer od Essence. A nevzám vždycky na stejné místa. Prostě nějak tady. Já budu snažit nedělat úplně hodně, protože říkám, dneska chci jakby jenom opravdu jako chill, glowy. Takže tento opravdu jakoby je mega dobrý concealer. Už jakoby používám několik let. A jakoby je dobrý, no. Vlastně rozblendíme. Takže mám to takhle. It was at this moment that she knew. She fucked up. Je, tak to znám moc. Ale nevá. Používám tento Got to Be Blush od Essence. A je to mega dobré. Tak já jsem rozblendila. A jdeme to vlastně, nechci ani akcentovat určitě. Mám tam jako tohle. Dobré. Prostě mám taky setting powder. A já to používám, aby jsem tohle nějak víc vysvětlený. A teďka vlastně si udělám řasy. Nemám ale tu věc na natáčení. Ale to nevadí. Použiju jenom na mé řasy. Jako použiju Lash Without Limits z té kolekce kakové. Takhle to jako vypadá. Ono mi to vypadalo líp, měla tu natáčku, ale jakoby je to mega hezké. Udělám si druhou a pusu a ukážu vám to. Jdu si dát kaničky do bodykovi a cute, protože já jsem za teďka mila. Jakoby mám nové, takže tak. Takže už tak mám, takže cute. We have an update. So I did a lot actually, but I didn't record anyways. So here's one of my journal pages I made today, and then here's a journal page I did yesterday. I don't know why I'm showing this, but I guess yeah. And then here's a calendar which I finished today. It's for February. Or the pages up close. So here's this one, February one. My friend, she gave me this yogurt, so we're gonna taste test it. Here's also the yogurt. It looks really good. Okay, so I also have a clip of me eating my food that I made, so I'm gonna insert that. We're gonna try it. It's supposed to be grape flavored. Never mind, it's not yogurt, it's candy. It's like yogurt flavored candy. I can't really describe taste. It just tastes like regular like candy like this. I don't really know how to explain it, but it's good. Oh, and also I forgot to do my makeup before, so
here it is. It's kind of ugly right now because I've had it on the whole day, but yeah. And I put on my 2 necklaces. Yeah, they're really cute. So yeah. Já jsem koupila vlastně Coca-Cola Oreo limitku a to jsou ty praskací Oreo byly. No a jelo se to Coca-Cola Zero, což mě nechutná, ale jakoby uvidíme, jestli bude dobré. Takže taste test. Vypadá to takhle. Voní to jak ty Oreo. Chutná to i celkem jak ty Oreo, jakože. Není to špatné. Takže tady mám sushi, jakoby mňam. Už jsem to měla milionkrát tohle samý. A je to mega dobrý, takže jo, mňam. Hi guys, so I took a shower and I washed my hair. It's wet right now. I'm gonna go to bed soon. I did my to-do list for tomorrow. And I'm gonna be vlogging tomorrow too, so yeah, I'm gonna see you guys tomorrow and bye. This is my Monday to-do list. So yeah. Hi guys, so this is part 2 of the vlog. Sorry I didn't vlog today, like I don't. Anyways, I'm eating a cookie right now and I'm watching a podcast on YouTube. I'm drinking my coffee right now. And this is just like coffee with milk, like it cold. And this is just like the coffee because like I don't have the strainer thing. I'm gonna buy it soon because I had it and then we moved and then I don't have it anymore. But yeah, this cookie's really good. It's really bad for you, but whatever. So today I had my exam. It was pretty good. Like it was okay. I messed up, but then I fixed it, so it's fine. I washed my hair yesterday, but it was like messed up in the morning because I had to sleep with it like wet, and now just like messed up, but it's fine. And I know you're not supposed to do that, and I hate doing it, but you know, sometimes you have no other option. I don't know if I'm ending this vlog today or tomorrow, but yesterday after that sushi, I just watched Gilmore Girls and that's it. And then I don't know if I'm gonna vlog tomorrow, maybe, because I have another exam. Ready for me for ballet class. So if any music in the background, it's just the TV. So this is my outfit like every single time, and I'm gonna be doing my bun now. We do have to wear buns if our hair is long enough. So yeah. Now I do mine a little bit higher. Okay, so now I put the plastic like that, and now just twist it and I try and not have like flyaways. Like that, and add a scrunchie. So yeah, favorite leg warmers, yay. Okay, so of course we're adding this rats shirt because we're not wet pants. This hoodie when I took out like any necklaces that I had. Čauky, tady je outro tohohle videa. Doufám, že se vám líbilo. Rozhodně by mě potěšilo, kdybyste dali komentář nebo like, nebo dokonce odběr. Chci udělat hrozně moc dalších videí, takže kdybyste chtěli vidět, tak se můžete podívat. A sorry, že tohle video bylo takové, jakože v půlce v angličtině a v půlce v češtině. Nevím, co se stalo, já jsem totiž zapomněla, že dělám jakoby vlog v češtině a pak jsem prostě nějaké části udělala v angličtině, takže sorry, když jste tomu nerozuměli. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Čauky, uvidíme se u dalšího videa.